sehrát, se cvičit a sehrát thriller ve stylu sitcom. Televizní sitcom. To jsou takové ty komedie nebo seriály, kde se tam na pozadí směje ta, to publikum. A jmenuje se to TV a Dan. Povinnými slovy nočník, sedačka, zakrvácený stan, počítač a chomou. Tak do toho. Vy se máme smát. Asi nikdy. Oni vám řeknou. Když tě bude vtipný. Asi jinde. A na hlas. Dobrý večer. Vítáme vás u večerní televizní zpráv TV Edan. Teď moderuje Jelena Janušová. Dobrý večer. Jo. Pavel Fáš. Dobrý večer. Dnes jsme byli svědky nečekaného napadení. Vličově v blízkosti Sázavy u tábora Dálavy. Teď se obrátíme na Davida, který tam na nás už čeká zrovna na místě. Tak Davide, co se děje? Tak se obrátíme rovnou k vraždě. Vidím tady nějaký zakrvácený stan, do kterém byla asi zřejmě oběť umlácena. Tak se radši zeptáme policistů, co o tom ví víc. Tak pane policajti, co o tom víte? Oběť byla nalezena na sedačce v tomto zakrváceném stanu. Vedle ní se nacházel chomout, krví zbarvený chomout, kterým byla oběť zřejmě usmrcena. Výborně, kolik to tak asi bylo? Bylo to tak ve 3 hodiny ráno, ale tolerance je tak 40. A vrát jste už našli? Ještě ne. A oběť, už víte, kdo to byl? Řeknu to tak ještě nebudu. Co to na mě běží? Hej, ty to je vojící. Co? Jo. Paní Kastrovcová je vražitý. Nebojte. Ona nikdy psala v měnu 200 tisíc. Ty to moje nejlepší. Auto. Mohla jsme zase hodné zpoždění. To asi bylo vše, co jsme stihli poznamenat. To byl kameraman, natáčející i ten, co tam mluvil, byl zřejmě zabitý. Nějakým divným kouzlem Mudlovina na tebe. A teď k dalším zprávám. V Havaji míří nejsilnější hurikán, Lana, asi za čtvrt století byl nejsilnější. Obyvatelé varují před velkou zkázou. Školy budou zavřeny až týden. A teď přichází počasí. O víkendu se v Česku výrazně ochladí. Studená fronta od západu přinese teploty okolo 16 stupňů Celsia. A dočkáme se i deště a bouře. Loučí se s váma Jelena Janišová a Pavel Pak. Na shledanou. Já ho dělám líp. Ne, žádný takový. Já ho dělám líp. Co to jako myslíš? Co jako myslíš? To je můj počítač. Ne, můj. Ne, můj. Jo, to je konec. To je můj nejlepší.